Nic jsem nedat. To chceš. To různý, ty vole. No. Tam jsem se snažil zapracovat hodně toho, co oni mi říkali, kolegové. A teď jsem se, ale právě, když jsem to jako viděl ve výsledku, tak to se bylo trošku lehko. Jo. To je super, vole. Ale nehraj si s těma, tady jste toho nějak dali hodně.